teďka došlo za těch 27 let. Víte velice dobře, že dojných krav v roce 90 bylo 1 milion 240 zhruba tisíc plus minus, tam je některý statistiky máme. No a v současné době v mléce, nebo mléční krávy, těch máme kolem 374 tisíc. Víte, tady to má, teďka tady má Josef napsáno, teda napsáno 365 dokonce, já furt říkám 370. Takže to už není až tak důležitý, ale důležitý je to, že jich máme 29%. Všichni kolem nás, který po revoluci s náma začali obchodovat a potom v roce 2004 jsme udělali společný jednotný trh, tak krávy zvýšily, většina dvojnásobily, pak je trošku snížili malonko, ale my jsme šli na 29%.